Vítejte u nového videa, kde budeme dělat haul z obchodu DM. Takže jako první tady mám takové houbičky Piggy a Berlin. Potom takový, hele, pudr. Takový tekutý. Potom takovýhle, ten má zase takovou, nějak. Takovýhle a to je takový. Po rozečení takový to malý nedovedené kontury. Potom tady mám takovéhle vajíčko, beauty blender, takovým stojánkem, takhle, tak. Je hodně měkký a je to sitá růžová, tak pěkná. No. Takovéhle pásky na nos proti těm černým porům. Má to trošinku nechutný obrázek, takže nebudeme se o tím bavit. Tam takovou aloe vera masku. A na poslední věc. Tu máme takové pouzdro na tu kosmetiku všechnu. A to někdo vypadá nějak takhle. Jo, a kdyby vás zajímalo, kolik stojí, tak 169. Takovéhle. Je to úplně lila růžové, takové hezké. Takže, no. Ještě nemám úplně poslední věc, to jsou takové aplikátory barevné, hezké. No a jsme u konce videa. Tak se s vámi loučím a u nového videa. Ahoj. Pokud se ti to líbilo, tak dej like nebo odběr.